Skloubit příjemné s užitečným se skvěle podařilo při setkání mladých v Olešné u Frýdku Místku, kde se od pátku 10. do neděle 12. listopadu konalo první setkání mládeže Moravskoslezského kraje a hostů. Toto setkání se koná pod patronací Klubu mladých komunistů Frýdek Místek ve spolupráci s okresním výborem ve Frýdku Místku. Hlavním důvodem je samozřejmě oslava velké socialistické revoluce, to byl hlavní důvod. No a druhým důvodem bylo samozřejmě zhodnocení voleb, což, jak všichni víme, bylo tady hlavně tady členská základna znepokojena z výsledku voleb a jimi mladí, aby vedení strany pochopilo, že tady jsou nějací mladí lidé. Přišli v pátek, tak jsme to prodiskutovali, řekli jsme jim naše nápady a prodiskutovali jsme to a uvidíme výsledky, jaké budou. Mladí mohli debatovat nejen nad výsledky voleb, ale i o povolební situaci s domácími poslanci parlamentu České republiky Danielem Pavlasem a Leo Luzarem. V prvé řadě bych chtěl poděkovat za pozvání na setkání mládeže u příležitosti z tého výročí Velké říjnové socialistické revoluce. Samozřejmě se objevily otázky týkající se právě skončených voleb a debaklu levice. Tady dávám za pravdu, je to obrovská prohra levice vůči hnutí ANO 2011 Andreje Babiše, které svými sny a sliby voliče oslovilo a díky tomu drtivě vyhrálo. Nevidím to ale jako prohru jenom levice, ale prohru reality v České republice, protože jsem přesvědčen, že Andrej Babiš ty své sny není schopen realizovat, ani nikdy neuvažoval, že by všechny tyto sny zrealizoval. Proto taky Komunistická strana Čech a Moravy musí být ta, která bude tyto zlořády ve společnosti odhalovat a pomůže usvědčit Andreje Babiše z toho, že voličům lhal. Otázka, jak dalece se nám to podaří v 15 poslancích, pevně ale věřím, že náš hlas bude velice slyšet, že budeme ti, kteří budou velice aktivně vystupovat ve sněmovně a budeme prosazovat náš volební program, který nebyl špatný, byl dobrý, akorát voliči uvěřili pouze sladkým slibům. Pozvání přijala i poslankyně Evropského parlamentu Kateřina Konečná. Přijela jsem především proto, že samozřejmě je to ve Frýdku Místku, což je kousek od toho, kde bydlím a znám tady, troufnu si říct, téměř všechny. Stejně tak, jako mám šanci dlouhodobě sledovat mladé lidi z Frýdku Místku a z Moravskoslezského kraje. A přijela jsem také proto, protože si myslím, že tyhle setkání zrovna v této době mají úplně největší smysl. Protože my si sice můžeme říct, že se nám to nepovedlo ty volby a že to nebylo dobře a můžeme si zanadávat, ale nadávání nikdy nikomu a ničemu nepomohlo. A právě v těchto živých debatách, které tady budou ty 3 dny probíhat, můžou vzniknout ty myšlenky, které když budeme umět přenést výš a budeme umět realizovat, tak nám můžou zpátky vrátit nejenom voliče, ale především tu důvěru k tomu, aby ti lidé věřili tomu, že komunistická strana je tady opravdu pro ně. A já jsem přesvědčena o tom, že v těchto mladých lidech, kteří tady jsou, je strašně moc energie, strašně moc životního optimismu, ale zároveň praktických zkušeností a pevně věřím, že se v neděli budou rozcházet s tím, že to vymysleli a že nám to předloží a že my to budeme schopni společně s nimi následně realizovat. Setkání se zúčastnil i první místopředseda strany Petr Šimůnek. Jsem velice rád, že se můžu účastnit setkání mladých lidí ve Frýdku Místku. Byl jsem překvapen z množství těch mladých lidí. Připomínají si zde výročí Velkého října. Promítá se tu i několik filmů z cest do socialistických zemí. Je velice nutné, aby si mladí lidé o socialismu a jeho výhodách vyprávěli. A v tomto případě nemám strach o výsledky levice v letech příštích a byl bych velice rád, aby tito mladí lidé pochopili výhody socialistického zřízení, aby komunistická strana v příštích volbách měla podstatně lepší výsledek. Diskuze se vedla i o podílu mladých lidí na práci KSČM. Podle mě, jak vidíme ve straně, jsou mladí, kteří se zajímají o problémy střední třídy a na tu se my musíme zaměřit jako mladí. Musíme vyhledat cestu k těm lidem, jak je oslovit a to je náš úkol. Sobotní dopoledne bylo věnováno přednáškám. Jedna z nich se týkala i Velké říjnové socialistické revoluce. Byl jsem pozván mládeží komunistickou, tady teda se sjela nejen z našeho okresu, z kraje, jsou tady i hosté odinuc daleka.
k tomu, abych jim připomněl, na čem stála celá etapa vývoje od VŘSR do dnešních dnů. Takže jsme se pobavili o tom, jaké cíle měla Velká říjnová socialistická revoluce a jak je odkaz pro současnost. A já jsem jim připomněl to, že vlastně revoluce neskončila. Že revoluci je třeba pokračovat jinýma formama, demokratickýma formama v rámci současného systému, tak, aby jsme dospěli konec konců k tomu, aby jsme dokázali naši myšlenku uskutečnit, aby jsme dokázali pro naše lidi, pro pracující, pro ostatní, že socialismus je opravdu nezničitelný a že patří mu budoucnost na světě. Pro nás je to prostě taková vzpomínka, prostě dneska to připomenout celým víkendem, připomenout, aby jsme my mladí nezapomněli, kde jsou ty kořeny naší strany a co to znamená pro naši budoucnost, s čím se vlastně tím budeme snažit a co bychom mohli dokázat. V sobotu odpoledne byl program zaměřen na poznávání okolí. Účastníky setkání tak například čekala prohlídka Paskovského zámku. Seznámili se nejenom s jeho okolím, ale i s jeho historií a současností. Večer byl vždy ukončen diskuzí a volnou zábavou. Organizátoři doufají, že nezůstanou jen u této jediné akce.